Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Božka, všechno zdraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Božek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Julča jede tábořit. Snídaně, Micko. Je trochu později, měl jsem práci. Týna dneska není v kanceláři. A tady jste, Božku. Zdravím, pane Okurko. Stavil jsem se tu, abych si potvrdil, že dnes s Týnou začnete na statku pracovat na novém tábořišti. A budu tam ale jenom já a moje parta. Týna jede na dovolenou se sestrou Emou. Oho, ta se má. Brzy se tedy uvidíme. Přesně tak, pane Okurko. Ahoj, Božku. Ahoj, Vespolek. Už máme zbaleno. Ano, vyrážíme na dovolenou. Jú, Týno, ten klobouček ti moc sluší. Je asi báječné jet na dovolenou. To tedy je, Julčo. Pojďte, už musíme na letiště. Připraven, Béďo? Připraven, vezmu zavazadla. Díky, Béďo. Emou se mají, že jedou na dovolenou. Kdybych tak mohla jít s nimi. Nebuď smutná, Julčo, čeká nás zajímavá práce. Zaspívej, Julče, písničku Rolíku. Už to varím. Týna dam, didam, dam, dam, ne, s Emou. A už to mám. Týna s Emou jeli na dovolenou. Čeká je tam prima slunce se zmrzlinou. Týna s Emou jeli na dovolenou. Čeká je tam prima slunce se zmrzlinou. Moc hezky zpíváte. Vy ale na dovolené bohužel nejste. A máme spoustu práce. Julčo, Béďo a Maxi, budu vás potřebovat na tábořišti pana Okurky. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem! Tak, tohle je to tábořiště. Tedy bude, až to doděláme. Božku, co je to tábořiště? Víš, Julčo, lidi si tam staví stany a v nich pak tráví dovolenou. Přijedou sem na dovolenou? Páni, znamená to, že jsme vlastně taky na dovolené? Tak to zrovna ne, Julčo. Až budeme hotoví, odjedeme domů. A co ti lidé na tábořišti dělají? No, vaří se jídlo na ohni a zpívají písně kolem táboráku. To zní tak lákavě. Takže, tady na tom místě budou stát sprchy. Béďo, mohl bys vykopat ke statku příkop? Jasně, Božku. A ty, Maxi, vykopeš základy. Musí být hluboké, protože jimi povede vodovodní a kanalizační potrubí. Bezva! Mám už začít míchat beton, Božku. Ještě ne, Jučo. Protože než začnu s tábořištěm, musím udělat ohradu pro ovce. Tak, jak vám to jde? No, bez Týny to nepostupuje tak rychle. Příkop je hotový, ale dokud není napojené potrubí, nemůžeme betonovat. No, ale už je dost pozdě, Božku. Nechcete pokračovat zítra? Ano. Asi máte pravdu, pane Okurko. Božku, můžeme tady zůstat. Tábořili bychom a byli na dovolené. To je skvělý nápad, Julčo. Jen jestli to panu Okurkovi nebude vadit. Bude mi potěšením, Božku. Bezva! Jupi! Pane Okurko,
Máte nepromokavou plachtu? Ano, přikrývám s ní seno. Na co ji potřebuješ? To uvidíš, Julčo. Tak, teď tu máte s Maxem stan. Jiu. Díky, Božku, máme opravdový stán. Budete tam mít teploučko a taky sucho, kdyby pršelo. Nebude tady moc velká tma? Neboj se, Maxi, dneska bude na obloze zářit měsíc celou noc. Dobrou noc, ahoj zítra, táborníci. Není to vzrušující, Maxi? Jo, táboření je bezva. Slyšíš, někdo jde? Ahoj, Maxi, ahoj, Julčo. Moc rád vás tady vidím. Hrajete si pod tou plachtou naschovávanou. Ne, my tu táboříme. Pojď si zaspívat písničku u táboráku. No to bych moc rád. Já zpívám úžasně, to si teda pište. Ale kde je ten táborák? Ve skutečnosti žádný nemáme. Je to jen jako. Aha, jo, už vím, tak to já zbožňuju. Dělat jen jako to mi jde. Pojďme předstírat, že máme obrovský oheň a já, že na něm jako připravuju vonavé klobásky. A všechny budou pro mě. Tak co si zaspíváme? No, ale já žádné táborové písně neznám. Pojďme si zaspívat píseň, co složil Rolík pro Týnu. Týna s Emou jeli na dovolenou. Čeká je prima slunce se zmrzlinou. Počkat, už vím. Julča s Maxem jsou teď na dovolené. Čeká je táborák a klobásky pečené. To bylo bezva. Můžete tu tábořit každou noc. No, radši už půjdu zpátky na statek, je moc pozdě. Dobrou noc, Hugo. Dobrou noc, Maxi. Musíš tudy, Hugo. Málem si spadl do příkopu, co vykopal Béďa. Tady jsou vrátka. Díky, Julčo, dobrou noc. Stanování je tak prima. Dobrou noc, Maxi. Dobrou, Julčo. Dobré ráno, Maxi. Co to? Ovce? U nás na dvoře. Nejsme u nás na dvoře. Stanujeme. Panu Okurkovi utekly ovce. Jsou úplně všude. Vrátka byla otevřená. To je hrůza. Zapomněla jsem je večer zavřít. Honem, musíme zahnat ovečky od Béďova příkopu. Běžte zpátky. Tohle nemá cenu. Musíme to dělat stejně tak jako Azor. Hav. Hav, funguje to, jupi! Co se to tu děje? Pane Okurku, já se moc omlouvám. Zapomněla jsem včera večer zavřít vrátka. Ale zase jsme ovečky zahnali do ohrady. Děkuju, Maxi. Nic hrozného se nestalo, ale příště musíš vždycky myslet na to, abys dvířka nezapomněla zavřít, Julčo. Ano, pane Okurko, už na to nikdy nezapomenu. Dobré ráno, Julčo. Ahoj, Maxi, jak se máte, táborníci? Máme se naprosto báječně, Božku. Bezvadně a jsme připraveni pustit se do práce. To rád slyším, Maxi. Takže, parto, dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Hotovo. Jsem po té práci pořádně utahaný. Mináčku. Musím si trošičku odpočinout. Na chviličku. Božku? Pšt, nech Božka spát. Božku. Tady jste. No, to jsou mi věci. Vy tu také táboříte? Zdravím, pane Okurko. Ne, já tady na vás jenom čekám. Ano, to jsem viděl. No, odvedl jste vynikající práci, Božku. A děkuji vám. Měli jsme se tak báječně. A navíc, Julčo, až se Týna s Emou vrátí,
Budete jí moct vyprávět, že jste byli na dovolené také. Ano, jupí, už se nemůžu dočkat, Bořku. Pojeď, Maxi. Julča s Maxem byli na dovolené, měli táborák a klobásky pečené.